První místo v České republice a cenu více jak 800 tisíc korun získalo díky projektu Vsetínský senior město Vsetín. A vítězství je o to cennější, že se jednalo o soutěž bez kategorií, což znamená jediné, že Vsetín díky svým aktivitám pro dříve narozené porazil města, jako je Praha, Brno nebo Olomouc či Ostrava. Projekt máme velmi dobře nastavený, navíc máme 3letou zkušenost a sami vidíte i za mnou, turnaje, které třeba pořádáme, není jedinou aktivitou, ale je tam spoustu aktivit, které jsou rozmanité a šité těm seniorům na míru. Aktivity vsetínského seniora jsou zaměřeny na zdraví, bezpečnost a zájmy. Jednotlivé parametry projektu hodnotili odborníci z mnoha oblastí. Ti hodnotitelé, už loni se jim to moc líbilo, ale tu jsme získali 4. místo a teď si myslím, že jsme k tomu přidali ještě tu komplexnost a hlavně se jim líbilo určitě jich počet seniorů, kteří jsou do toho zapojení a my v podstatě v tom našem vsetínském senioru máme až 1300 členů. Je to komplexnost těch služeb od senior taxi přes drobné aktivity, jako je třeba teď petang, přes zdravotní stav, kdy se jim staráme a pořádáme přednášky s lékaři, tak až po aktivity, které chtějí sami a sdělují nám. A tím byla třeba flora, kde si chtěli poradit se zahradníky, jak pěstovat na Valašsku některé odrůdy. Hodnotitelé si také pochvalovali přístup radnice při opravách petangového hřiště, které mohli sami seniori připomínkovat a také toho využili. Zabodovali také bezpečnostní SOS tlačítka. Získané peníze město použije na financování aktivit projektu. My některé věci, které jsme již pro seniory realizovali, třeba i teď realizujeme ten petang, tak už běží z toho projektu. Jo, takže tímto způsobem budeme zase zpátky to vracet do té komunity, budeme moc a umožníme jim třeba, a to chystáme vlastně jogu s plaváním zase pod otevřeným nebem, bude to teď o prázdninách na koupališti. Takže vše, co se nám tak osvědčilo, co jsme předtím jenom pilotně testovali, tak nyní v tomto roce už může nastavit ta pravidelnost a do konce roku už si to můžou zkoušet a chodit na aktivity.